Radio Impuls. Tajemství úspěchu. Hostem dnešního tajemství úspěchu je generální ředitel společnosti Zonky Pavel Novák. Promluvíme si o úspěchu sdílené ekonomiky, tedy půjčování peněz přímo mezi lidmi. Pane řediteli, já vás vítám u mikrofonu nejposlouchanější rozhlasové stanice v této zemi. Přeju vám dobrý podvečer. Dobrý podvečer. Naposledy jste tady byl u nás na Impulzu před rokem a půl. Jak se změnilo postavení Zonky na trhu přibližně za tu dobu? Tak výrazně, už jsme známá firma. Máme skoro 4% podílu na trhu v podílu nových půjček. Máme násobně více zákazníků, už kolem 60 tisíc. Naše obraty se počítají v miliardách, takže stali jsme se velkou a známou firmou. Myslíte, že je to tím, co jste tady tenkrát přiznal, že po sobě v práci střílíte? Určitě střílíme nadále, takže jestli to je ta esence a jestli to fungovalo, tak tím pádem to v tom pokračujeme a střílíme nadále. Tak bychom asi měli vysvětlit ve stručnosti, opakovat. V každé firmě, která chce, aby na pracovišti byla pohoda, tak je potřeba nějaký zábavní prvek a u nás jsou to pistolky dětské, které fungují teda jednak jako zábava, ale taky fungují jako něco, co člověku vždycky dá najevo, že má dávat pozor, že má se podívat doleva, sundat sluchátka a tak dále, takže jsou to ty naše nervky. Jako v každé práci. My jsme v úvodu řekli, že zprostředkováváte půjčování peněz přímo mezi lidmi. Jak to vlastně probíhá v praxi? Jestli to můžete nějak srozumitelně popsat? Tak funguje to online. Je to v podstatě služba, kde se na internetové stránce nebo mobilní aplikaci zaregistrujete. Buď to jako investor, to zná jako ten, kdo chce půjčovat, a pak projdete nějakým procesem ověřování identity a v podstatě půjčujete lidem, takže si vybíráte jejich příběhy a investujete do nich od 200 korun výše. A nebo si chcete půjčit a pak jste ten, kdo se zaregistruje v té druhé části aplikace nebo na webové stránce, zadá svůj příběh, projde nějakou procedurou ověření příjmů, ohodnocení rizika, no a potom se na něj skládají ti investoři. Takže si to představte jako aplikaci, kde na jedné straně jsou lidé, kteří chtějí půjčit a na druhé straně jsou lidé, kteří si chtějí půjčit. A mezi sebou jsou provázáni tou webovou stránkou nebo tou službou nebo tou mobilní aplikací a funguje to víceméně úplně stejně, jako by fungovala banka, akorát tady ten vztah je naprosto přesně a je naprosto transparentní. Váš zisk zřejmě spočívá v tom zprostředkování, je to tak? Ano, naším jediným příjmem jakožto platformy jsou poplatky od investorů na jedné straně a na druhé straně máme tam nějaký poplatek od člověka, který si půjčuje a to je v podstatě jediné. Když se vžijeme do situace toho člověka, který si půjčuje, jakou sumu lze pořád pořídit u vás přes Zonky? Až do 750 tisíc, dneska je to v průměru okolo 150 tisíc korun, to znamená, půjčujeme spíše na větší investice nebo na nákupy věcí, které mají trvalou hodnotu. Nejsme firma, kde si můžete půjčit do výplaty nebo na nějaké spotřebitelské zboží nízké hodnoty. Většinou ty půjčky jsou na něco, co má stálou hodnotu a jsou vyšší. Když už jste to nakousl, na co si lidi nejčastěji půjčují? No, tak na prvním místě je to refinancování drahých půjček. My máme tu výhodu, že jak jsme online a v podstatě je všechno jednoduché, tak můžeme klientům nabídnout nižší cenu, než mohou nabídnout banky nebo jiné firmy. Takže to je první účel. No a potom je to všechno, co nakupujete na delší dobu a má to vyšší hodnotu. Takže na druhém místě jsou auta, na třetím místě jsou rekonstrukce domácností a tak dále. Když se podívá člověk na vaše stránky, tak tam jsou různé výše úroků. Podle čeho se ten úrok stanovuje? Tak je to výsledkem našich rizikových modelů, nebo jak my říkáme, nebo jak říkají lidé v naší branži, scoringu. Čím vyšší bonitu máte, čím vyšší máte prokázanou schopnost, že jste splácel už dříve, že třeba už máte za sebou nějaké půjčky, kde jste ani jeden den nezameškal, tak tím nižší riziko pro investory představujete a tím pádem tím nižší úrok dostanete jakožto klient. Takže v podstatě si to představte tak, že čím vyšší riziko, tak tím vyšší úrok.
Jak vy bonitu klientů a jejich spolehlivost zjišťujete? To vím, že koukáte na sociální sítě, ale to asi není všechno. To jsou spíše, to, a hlavně to není zásadní. Na sociální sítě koukáme, aby jsme odhalili případné podvody, když nám někdo řekne. Takže to jsou spíše takové protipodvodná opatření, ale tím nezjišťujeme tu bonitu a rizikovost. Tu rizikovost zjišťujeme stejně jako banky, to znamená, díváme se do registrů, které jsou dostupné, díváme se do různých rejstříků, exekuční rejstřík, insolvenční rejstřík, díváme se na příjmy klienta a tak dále. To znamená, používáme v podstatě stejné datové zdroje, jako používají banky, které jsou dostupné. No a potom stejně jako banky, tak používáme některé datové, otevřené datové zdroje pro to, abychom třeba zjistili, jestli klient není podvodník. Tak to je ten případ těch sociálních sítí, ale to je jenom ověřování víceméně toho, jestli někdo nelže. V Česku je celá řada lidí v exekuci. Má takový člověk u vás šanci? Bohužel nemá. Bohužel nemá. Možná bohu dík pro investory. My jsme služba, která si hodně zakládá na tom, aby to riziko, které podstupuje ten investor, když půjčuje našim klientům, tak aby bylo řízené. A jsme zaměření na populaci lidí, kteří mají nízké riziko. Takže pokud máte exekuci nebo máte krátce třeba po osobním bankrotu, tak bohužel na Zonky neprojdete. To říká náš dnešní host Pavel Novák, generální ředitel společnosti Zonky. Vy, pane řediteli, vy a vaši lidé, usuzuju z toho, co jste řekl, musíte znát děsnou spoustu lidských příběhů a těch úspěšných i těch neúspěšných. Jak se tím probíráte? Zajímá vás to? Jsou jich 10 000 a zajímá nás to velmi a je to jedna z věcí, kterou se odlišujeme od bank, které v podstatě ty příběhy lidí nezajímají, neumí s tím pracovat. My ano a jedním z příkladů toho, jak s těmi příběhy pracujeme, tak je třeba náš projekt Planeta Zonky, kde v podstatě díky lidem na Zonky, díky investorům mohly vzniknout zajímavé projekty anebo biznisy, které fungují a generují zisk. Jsou to různé kavárny, jsou to různé salony pro domácí mazlíčky a podobně. A je to vždycky něco, co nám dělá ohromnou radost, protože prostě Zonky stálo u začátku něčeho, co dneska už generuje vlastní profit, vlastní zisk. A díky nám nebo díky lidem, kteří tyto příběhy nebo na začátku příběhy podpořili, dnes už tedy funkční projekty, tak ta činaná věc vznikla. A to, co nás na tom baví ještě víc, je, že kdyby nebylo nás, tak pravděpodobně nevznikne. Banky většinou nemají pochopení pro tyto začínající sny nebo projekty a neumí je podpořit. Zonky ano, takže to je jedna z věcí, to jsou příběhy, které nás prostě baví. Když říkáte začínající sny, například to může být co? Přejete si kavárnu a víte, že máte vymyšlený business plán a v podstatě jediné, co vám brání, tak je nějaký vstupní kapitál, abyste zrekonstruoval prostor, koupil kávovár, nakoupil zboží do začátku a tento příběh popíšete a lidem na Zonky, my vyhodnotíme vaši rizikovost, lidem na Zonky se zalíbí a ta kavárna vznikne. A projekt Planeta Zonky spočívá v tom, že my vás podporujeme nadále, poskytujeme vám reklamní prostor a chceme, aby jste se pochlubil ostatním, co jste díky Zonky dokázal. A baví nás to strašně. Stále je tu s námi Pavel Novák, generální ředitel společnosti Zonky. Pojďme na tu druhou stranu toho vztahu k těm investorům, tedy k těm, kteří půjčují. Co je k tomu vede a co je to za lidi? Jsou to lidé, které baví nové technologie a mají volné prostředky, řádově 10 000 až 100 000 korun, které chtějí zhodnotit. A chtějí je zhodnotit způsobem, který je, řekněme, moderní, netypický a který má řízené riziko. A Zonky to je. My vám v podstatě jakožto investorovi dáme kompletní přehled o stavu vašeho portfolia, ziskovosti vašeho portfolia, z druhé strany i rizikovosti vašeho portfolia a vy v podstatě v každý moment víte, s jakým výnosem můžete počítat. Dneska ten výnos se pohybuje dlouhodobě okolo 5%, s tím, že samozřejmě někteří investoři ve svých portfoliích vidí výnosy i třeba 7, 8, i 10%, ale tam my říkáme, že je potřeba se dívat na to, že to portfolio má nějakou délku, ti lidé splácejí několik let a my samozřejmě počítáme s tím, že současný stav ekonomiky nemusí vydržet další roky a proto vlastně ten očekávaný výnos uměle zvyšujeme, ale i tak se pohybujeme v okolo 5% a je to okolo 5% s řízeným rizikem, což u jiných instrumentů
klientů, jakožto třeba podílové fondy, úplně nemůžete mít, protože tam vše závisí na pohybu akcí, akciových trhů. Není to tak transparentní jako u nás. U nás je to transparentní. Hmm. A je to moderní. Je to něco, co je nové, něco, co je funkční a něco, co má budoucnost. Jasně, přesto riziko jde za tím investorem. Pokud ten, kdo si půjčil, přestane splácet, co můžete dělat? To stejné, co dělají banky. To znamená, s daným klientem se nejdříve snažíme spojit, domluvit. Pokud v drtivé většině případů se jedná o nedopatření, neodešel trvalý příkaz a v podstatě ta splátka není opožděná déle než 10 dní. Pokud se nám to nepodaří a splátka je opožděná více jak 30 dní, tak pak s daným klientem už komunikujeme více formálně, upozorňujeme ho na rizika, co se stane, když nadále nebude splácet. Pokud ani tak nás nevyslyší, tak už přichází standardní nástroje, které nám dovoluje český právní řád, exekuce a tak dále. Jasně, jasně. Pojďme ještě před závěrem, pojďme si říct, jaké má Zonky plány pro letošní rok, kolik chcete půjčit peněz, kolik zprostředkovat? Ty plány jsou velké. Na českém trhu bychom letos rádi překročili 6 miliard korun nových objemů. Rádi bychom překročili hranici psychologickou 100 000 klientů. Obě tyto věci jsou reálné. Chtěli bychom dojít k tržnímu podílu na nových úvěrech okolo 6-7%, to znamená téměř ho zdvojnásobit. A obecně Zonky má ambici stát se celosvětovou firmou. My bychom letos chtěli k tomuto nakročit. Chtěli bychom, aby se v pilotní fázi Zonky otevřelo alespoň v jedné zemi v rámci Evropské unie. Abychom prostě měli nakročeno do toho, že si můžeme začít říkat evropský fintech nebo evropská firma, která je technologická, funguje ve finančním segmentu. No a když budeme evropská, tak už budeme potom mít nakročeno k tomu, abychom se stali celosvětovou. Ale letos tedy ten plán je otevřít jednu až dvě evropské země. Snad ještě poslední otázka. Myslíte si, že nějakým způsobem tím, jak to děláte, ovlivňujete to, jak se chovají banky ostatní? Věříme, že ano. Jedním z takových, řekněme, efektů nebo součástí naší mise je kultivovat ten trh. My tím, jak jsme transparentní, jak v podstatě tak trošku štveme ty zaběhlé instituce tím, že třeba naše úvěrová smlouva nemá 10 stránek mikropísmem, ale je naprosto jednoduchá a v podstatě každý přečte za 2 minuty. A tím, jak jednáme s klienty, jak třeba se stavíme i k našim odmítnutým klientům, vysvětlujeme jim, proč je musíme odmítnout, proč jim nemůžeme půjčit, tak to jsou všechno věci, které jsou na trhu nové, a které v podstatě dávají výhodu toho internetu do toho finančního segmentu ještě víc a věříme tomu a vidíme to, že banky některé své procesy už mění a vnímají nás jako konkurenci a samozřejmě s tím, jak nám poroste podíl na trhu, věříme, že to bude ještě víc. A opět, extrémně nás to baví. Prostě kultivovat trh, ukazovat nové trendy, technologie, klientům, kteří to potom vyžadují po těch starých institucích, to je něco, co je extrémně zábavné a přínosné a v podstatě z toho potom profitují všichni. No tak vám přeju, ať příklady táhnou. Pane řediteli, já děkuji, že jste k nám přišel do rády a děkuji za rozhovor a mějte se dobře. Já děkuji.